Milí přátelé, ahoj, je tady jaro, tady je Víte Kamína, šťastnilidé.cz, je tady jaro, teda aspoň to vypadá, že je tady jaro, přes den to vypadá, že jaro je možná víc jak 10 stupňů, v noci je ještě nějakých minus 10, ale když je plus 10, tak to znamená, že včeličky už létají, modré je nebe a my jdeme ven. A koukněte, jak nám ty včeličky tady krásně létají. Vítečku, co tady děláš? Mínulko, já tady nic nedělám, já se tady kochám. Jo. Protože hodně lidí se snaží něco dělat a hodně toho podělají. Aha, já tady jenom pozoruju let včel. Ty jsi asi četl knížku japonského mistra Masanobu Fukuoka, který říká, nejlepší je nedělat nic. Já to tahám z paty, to není knížka Masanobu Fukuoky. Hele, včeličky létají. Vidíš, hele. Vypadá to, že ze všech úlů, kde bydlejí, létají. Jo, ale z toho máš teda radost. Jo. To znamená totiž, co? No, že žijou, protože jinak by asi nelétali, že jo. A nebojte se, toto nebude včelařské video. Já opravdu dneska mířím do skleníku, kde si budu připravovat půdu pro sázení a setí, protože vidíte, že už je nejvyšší čas. Vítečka tady teda necháme kochat se včelami a my jdeme makat do skleníku. Vítečka už potřebovat nebudete. Vítečka možná potřebovat ještě budeme na nějaké těžší práce, to se ještě uvidí. Tak přátelé, vítám vás tady v našem skleníku. Rovnou si vezměte holiny, hrábě, potyky a jdeme na to. A hodně diváků nám tady píše, že ve skleníku pěstujeme trávu. Hmm. Takže podívejte se, žádná tráva tady není. A naopak, tráva je za skleníkem. Tady ji pěstujeme. Koukni na to. Tady pěstujeme trávu, tady se můžete podívat. Když jsme to tady vykopávali, tak jsme si ji sem naseli. A vidíte, že nám to travička už krásně raší. Skřítku, oni si myslejí, že tu trávu budeme pěstovat ve skleníku. To by jsme byli popletové. V minulém videu jste mohli vidět, jak jsem přehrabávala kompost a ten dneska potřebovat budeme. Já už jsem si jeden cáhneček udělala a teď tady pokračuju dalším výkopem a budeme pokračovat ještě i tamhle. A tady to dělám tím způsobem, že si vyhrabu velkou jámu, do které potom zahrabu tady to už napůl zkompostované listí, dávám tam i dřevěné uhlí, hnojůvku. A jak přesně to budu dělat, to uvidíte právě v dnešním videu. Tady můžete vidět, že ta půda v tom našem skleníku nic moc. V některých částech, hlavně tam v té přední části, tam byly původně záhony, které byly udržované, tak tam ta půda vypadá dobře. Ale tady už na kraji nebyl ten pozemek ničím udržovaný, takže tam už je to horší. Takže nejprve si to vyhrabu. Vykopala. Dělám to tak na dva rýče do hloubky. Tady ta půda je fakt jílovitá na tom kraji. Takže tady to bude chtít oživit. A druhá věc, že tam teda využíváme i tady to částečně zetlené listí, ve kterém vidíte, už se namnožily i žížalky. Tady na vrchu to vypadá suché, ale když si to otevřeme, tak už to tam krásně pracuje. Hele, tady další žížalka. Vypadá na kalifornský.
výteček jsem dal nějaký kalifornský žížalky. Tohle vypadá zrovna jako kalifornská. Hele, jak jsem mrzká, takže životoschopná bude. Tak jo, takže tohleto listíčko, krásný, já si naházím do té díry, co jsem tam vyhrabala. Ty bláho, tady už je vedro. Já si tady vyvětrám, protože tady už začíná být nesnesitelné vedro. Takže ještě nemáme namontovaná okýnka, jak sem peče to sluníčko, takže to je fakt hic. Tak jo. Takže takhle. A tady vidíte, že na té hromadě listí je částečně i koňský hnůj, který jsme měli, tak jsme to schrabali na jednu hromadu. A tady to listí částečně i s tím koňským hnojem, i nějaké koblížky pěkné tam jsou, jsem viděla. Nám to tam bude jednak hřát a jednak dodávat humus. A co na to já teď dám, bude... Na to si vemu rukavici. Bude dřevěné uhlí. Tohle dřevěné uhlí samo o sobě hnojivo není, ale předpokládám, že to dřevěné uhlí si do sebe právě ty výživné látky z toho listí a z toho hnoje, že si do sebe natáhnou a pak nám to tam tu půdu obohatí. A protože už mám jenom málo, tohle je zbyteček, co jsme vyráběli, ještě musíme vyrobit další, tak já to popráším jen tak trošku po vrchu. A než se tady usadí prach z toho dřevěného uhlí, tak si jdeme zatím ven, nadecháme se čerstvého vzduchu a jdeme si pro další ingredienci. A vy už můžete hádat, co dalšího si do toho skleničku dáme. Ne, slepice to nebude. A ano, kdo jste typovali, že tam dáme uleželé hnojivo ze slepičinců, tak jste hádali správně. Tady já mám už slepičince namočené ve vodě, které jsou tady tak 2-3 roky možná. Takže opravdu je to dobře uleželé a vy už můžete i cítit, že to opravdu krásně voní. A ředí se to tuším tak 1:10. A tam dám takhle jednu tu nabírku nebo dvě. No, ono je to opravdu dobře už uleželé. Tak jo. Takhle zavřu, ať tam nespadne slepice. A naředíme to vodu a zalejeme to. Pojď, Žíželko, pojď, tebe my chceme. Tebe my si tady pěstujeme. Tady si můžeš zahrabušit, kam chceš. A protože to dřevěné uhlí, které jsem tam dala, sama o sobě hnojivo není, je to nosič pro hnojivo, tak já jsem tam dala vlastně ty lístečky ze spoda a teď na to dám to hnojivo, poleju to dřevěné uhlí a slibuju si od toho, že se pěkně nacucá od spodu i od zhora. A teď si tam vrátím návrh malinko teda té nepříliš pěkné hlíny, zeminy nebo půdy a přikryju tohleto hnojivo, aby se ty kořínky těch řekviček, které tam dáme, aby se nedostaly přímo na to hnojivo, aby je to nějak nespálilo. A zároveň teda si myslím, že ta ošklivá hlína se nacucá teda od toho hnojiva a pěkně se tím obohatí. Takže tuhle várku, kterou jsem tam teď dala, já takhle přikryju a posypu zase trochu tady té hlíny. Šup.
ptáka. Takhle já si to prokládám, vždycky si tam dám vrstvičku toho hnojiva, vrstvičku půdy, vrstvičku listí a postupně si to tady vrstvím jako takový dort. A co přijde teď navrch na ten dort je kompostíček, který jsem si nahrabala ve videu o hrabání kompostu. Takže jdeme opět ke slepicím, kolečko a jdeme vozit. Tak a tady už já mám nachystanou tu hromádku z minula. Tak ještě, že jsem si to udělala minule, budu s tím mít aspoň méně práce. Teď si to tam prostě navozím a navrším. A tady vidíte, že ten kompostíček nebo tahle zemina tady z kompostu od slepic, to už teda vypadá jako taková skoro černozem. Pěkná hlína. To je hodně lepší než ten jíl, co tam máme ve skleníku. Tohle je krásně načechrané. A abych mohla s tím kolečkem rovnou do toho skleníčku, tak mi tady Víteček udělal minule takový nájezd. Tak, super, co? Tak. Tak a tady vidíte, že Vítečka přece jenom dneska ještě potřebovat budeme. Já jsem tady udělala tenhle záhonoček a je maličký. Takže Víteček mi to tady opravuje. Tak. To je husgvárna. Já jsem tady vlastně vytvořila takový nesmysl, protože jsem prostě dala to prkno tak, jak mi vyšly prkna. A kdyby jsme si to dali takhle, tak by to byla škoda, protože ten záhonoček by byl ouský a je třeba využít hodně toho prostoru. Takže to musíme dát tak, jak došáhneme. Což je tento záhon. Tady si stoupnu a pohodlně došáhnu. A stejně tak to teda musí být tady. Takže menší úpravy. A je to, viď? A je to. No a teď si můžu to prkno tady posunout takhle. Takhle. Čipu, to si musí vybagrovat tohle. No já vím. Hele, nechci si dát tohle prkno sem tímhletím pohnutým na druhou. Já právě už jsem to tak měla, mně se líbí víc tato strana taková zaoblená, že mi přijde hezčí. Jo. Ale víš co, já jsem si to tady ještě nevyto, tak... Víš co, kdo chce kam pomoct, mému tam. No, jasně. No tak jak chceš, tak tady obráceně si myslíš. No, já si dělat, chce, jo. No, tak nevím. No, tady to strana jako zaoblená, vidíte, tak... A není, tak co je lepší, no. Tohle je takový hezký kůrovcem vyžraný, tak to vypadá esteticky. No, vidíte toho kůrovce? Kůrožrout a líkovec. No jo, no tak já nevím, no tak mi se líbí tahle strana prostě. No tak teď si budu muset ale vybagrovat i tohle, takže pět zpět a práce pokračuje. Hele, došáhneš si tam, zkus si to, dřipni si na bobek. Tam. Dřipni si na bobek a jakože sázíš tam u toho, jestli ti to vystačí. Jasně, takže si dřepnu na bobek. No a teď jako sázíš. Tady si dám sázecí prkínko. A teď si tam došáhneš. No, došáhneš tam, když se trošku natáhneš. Víš, aby to ti to bylo pohodlný. Člověče, to jsme přehnali, hele. Jo. Ale jo, dobrý. Dobrý, hele, tak víš to, tak tam zase tak často nechodíš, tam dozadu se natáhneš a sem dopředu to. Jo. Dobrý, no. Tak jo. Hele, takhle se řeže dříví na polínka. Šup, a je to. Ale pan inspektor už jde. Už je tady. Pozor. To tomu nic nevadí prostě. Jo. Dobrý. Tak máme rovnou polínka do kamene. A tady je vedro, Vítečku. Jo. Tady je právě přes 30 stupňů. Kdyby tady bylo takhle i přes den, tak už tady můžou být melouny. Ale v noci je tady ještě pod nulou. Tady máme teploměr. Tady vidíte důkaz.
A to se větrá. Když se nevětrá, tak je tady kolem 40. Žovko. Tak a jdu nakládat další část na ten náš záhoneček. Tady má Víteček už nějaký krásný, hotový, uleželý kompost. A to tady vypadá, že už je to smíchané i s dřevěným uhlím. A je tam i sláma. A už je to pěkně uleželé a už je to krásný kompost. Takže to bude další vrstva na ten náš dort. Troška zase něčeho jiného, aby tam to bylo bohaté a aby si ty rostlinky mohly vybrat, na co mají chuť. Tak už to máme asi 4 nebo 5 koleček, kompostíčku a pro začátek úplně paráda. Tak super, tak záhonoček je hotový a je to teda docela fuška, takže na chvíli pauzička. A po malé pauzičce ještě troška hrabání. Tak jsem si tady na zítra připravila ještě jeden ten záhoneček, to jsem ještě stihla. A vidíte, že jsem z toho vyhrabala celkem dost. A tady to je nepříliš pěkné hlíny. A tohle mám zatím přichystané. A už tam mám nějaké listí, dřevěné uhlí. Zítra tam ještě dáme močůvku a budeme to zavážet kompostem. Tak dneska zatím hotovo. A pak teda budeme muset asi vyvést tuhle hlínu, protože už to nebude kam dávat. Maličko ještě vrátíme sem, ale spíš bych řekla, že většinu odvezeme pryč. No a pak ještě teda vyřešíme nějak ten prostředeček. Tam bude taky pěkný záhonek. Tak jo. Takže si to tady všechno nechám. Ne, Žofine, už končíme. Přišel si pozdě. Sluníčko zapadá a my jdem taky. Jdeme zavřít slepice, pojď. Hele, sluníčko tamhle vidíte, už zapadlo. A slepičky, ty už taky zapadly, většina. Pojď, Jofine, jdeme zavřít slepice. Jdeme. Zavřeme slepičky ještě horem. Tak jo. Tak jdeme. Horem běžte. Jdeme domů. Vidíte, šelma tady je hrozná. Tak jdeme. Takže čau. Tak jo, dneska máme hotovo a pokračování zase zítra. Dobrou noc, zatím. Tak přátelé, máme tady druhý den, sluníčko nám opět krásně svítí, je krásně modré nebe a my míříme do skleníku. A tady je teda pěkný hic. 33 stupňů. Takže si to na chvilenku vyvětráme, protože dneska mě čeká tady pěkná lopota. Tenhle dlouhý záhoneček si budu zavážet kompostem, tak to bude pěkných pár koleček. Moje slepička. To je kráska, co? Há, ty křídla. Wow. Ty jsi lumpíce moje. No to víš, že? Já si tě chytím. Tak běž, lásko.
Vítečku, pojď se podívat. Ty jsi chytla krtka. Pojď se podívat, Vítečku, tomu neuvěříš, co mám. Krtka. Já tam vreju v tom kompostě úplně, tam úplně hrabnu a najednou se tam něco převalí na břicho. Žába nebo krtek. Rapucha. Těhotná ale. Koukněte, hlej, teď budu se dát do skleníku. Ona byla schovaná v tom kompostě. Tak ale ona tam bude mít asi... Ona tam bude mít, hlej, já jí dám do skleníku. Tak jí nebo jí přikryj nějakým tím, no, dělej tam rupu. Já tam udělám hromádku v tom skleníku a tam zahrabem tu ropuchu, protože ona by jinak zmrzla venku. No, tak jo, no. Teď umíme, vy. Koukněte, to je krásná. Ježiš. Ale aby ti neskočila do kamery, no. Ještě by tam na někoho to... Ona spí prostě, vidíte, že je těhotná. No. To jí dám do skleníku, aby nezmrzla. Udělám bych tam hromádku. Jste to viděli, přátelé, to byla moje dnešní celebrení. Tady mám něco, listí v hlavě. To byla moje celodenní práce, naše. Jenom jsem vozila kolečka a vidíte, už sluníčko zapadlo, slepice už zapadly a už je noc a docela i zima. Víteček tady má venkovní teploměr. Podíváme se, kolik tam je. Vidíte to? -2. Teda když člověk pracuje, tak mi připadá teplíčko, jako kdyby bylo třeba 15. Ale že pod nulou, to vůbec bych neřekla. A jste zvědaví, jak jsem to tady udělala? Tak pojďte se podívat. Tada! No nevím, jestli tady teda ještě něco uvidíte. Tamhle vidíte vzadu, že sluníčko šlo dávno spát. A moje celodenní práce, tady ten pozemeček. Natahala jsem tady teda nevím kolik koleček, to už možná vy máte spočítáno. Nelez tam! Žofine, nesmíš. Tady jsem ubytovala tu žábu, dala jsem jí tady jako přepravku. Má to teda plné toho kompostu a listí, kde se dělá. Zatím ji necháme ve skleníku a zítra ji uděláme nějakou asi zemlianku. Vyhrabeme díru v zemi a dáme tam kompost listí, protože tady by je přes den 30, tady by nám žába se probudila ze zimního spánku a co pak s ní. Tak jo, tak máme to. Jo, tak to už vypadá nádherně. Tak přátelé milí, nevím, jestli mě ještě vůbec vidíte. Pokud byste mě neviděli, tak zde stále Mína šťastná, hrabající se v kompostu, Žofínek, stále pomáhající, ale už jdeme, loučíme se s vámi a zítra už si tady něco nasejeme. Hurá, tak uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj. A ještě se podíváme, kolik je tady v tom skleníku. No, jak se nám to ochladilo. Vidíte tam něco? Asi 5? Tak se nám to tady ochladilo na nějakých 5 stupňů. Žofine! Jdeme domů honem. Dělej. Jdi domů. Konec roboty. Šup, jdeme. Huš. Tak. Pokračování zase příště.